prosím. No. A nechte si chutnat, pánové. Dík. Nech ty noviny a jes, už mi s tím jdeš na nervy. Ty tohle si poslechni, hele. Tady píšou, že člověku se průměrně zdá 22 tisíc snů a podle některých, které se stále opakují, se dá určit diagnóza několik měsíců předtím, než se objeví onemocnění. Já žádný sny nemám. Akorát někdy. Moženský. No vidíš, to je vlastně taky nemoc.